podmínek nemůže dát góla. Tyčka to ne, však šel úplně do opačné strany. Ty vole. Ani tu si moje kopačky to bude dobré. Pojď už chyč, jak bude, co jsem již soplý. Dobře, daj gól má naspoň. Tak Pepu, je to na tobě, ukáž teda svět. Co se ty jde kopačka, má takovou trapnou penaltu, vole. Jež jo. V straně musíš fandit, jak ne, tak já vyvedu. Jo, skoro se dá 10. Ty vole. Co? Ty kopačky mám toto, víš co, a když kopu nártem, toto, víš co. A když kopu nártem, to není tak přímý nártem, jak těch můj. Čo Karel, jaký rychlý, ty ho se nechal. Jo. A furt je pomalejší než já. Furt je to o 3/4 sekundy. To je to pro vás čtvrtá, že ještě jedna bude. Ne, on ještě začíná, ne? Ne, čtvrtá, vaše kop je poslední, ne, přece. To je jako konec čtvrté série. Jo, piče, na odrazu úplně luxusně, ten první rychlý. To je úplně luxusně. Ty kroky jsou bomba. A nespadneš hlavně. Jo, jo, jo. Od těch lisovek je to úplně rozdílné, vole. Chytne, chytne, dívaj. Ty vole, to bylo snad metr vedle. Pojď, Vašku! Co nemyslíš vážně? Dívaj, jaký fakáč ukázal logarom vzadu, dívaj, co tam směju, vole. Naši, ne, dívaj. Je to na Vaškovi, jo? Je. Jak nedá, tak... Skoliš zítra v 10? No. Půl desáté, nebo tady půl desáté, ještě se domluvíme. Jo, jo, čekaj, Miky pojede, ne, všetci pojede. Jo, oni pojedu všetci, celá banda. Tak já pojedu, tak. A potom co, potom na Doroza, ještě hraje Ačko. Dívaj, dívaj, dívaj. Pěkně! Pojďte, vyhrajte. To aby si třeba, pokud s tímto by si... Na průmom nepůjde, já chci na nějaký cizí fotbal. S tímto by si fakt nevěřil, piče, kopat tým místo. Nechám nekomu kameru. Já bych s tímto bych si nevěřil, kdyby tady nebylo toto, tak bych to kopal přesně jak Vašek, ale... Nemáme přesně, víš co, víš co, jsem měl pozemírovat, vole. Čáru. Teď doplňuju, ne? Žlutí teď kopu.
třeba rozhodující penalta. Jo! Ty vole! Čo, to je borec. To je borec. Carlos, ty vole, tak to je zajímavé. Natočíme příchod. Dnešní hvězda. No, bod navíc tady Maloši, tak to klobouk dole, ty vole. Klidu k tyči, bombu. Ty vole, to tam. Nádhera, Oši. Yeah.